Čus, vítám z dalšího videa ze hry Borderlands 2. Dnes se podíváme zase na další videoišáky a možná pravděpodobně i hlavní misi, takže se na to rovnou vrhneme. Máme tady z nějakých důvodů už hotových 15 Stalkerů, což bylo asi z minulý epizody, co jsem vlastně tam zabil ty Stalkery. A tady mám prohledat nějak tohle, co se potom mám prohledat. Tak to přesně tohleto ne, počkej, musím to, bylo tohleto, no. Ta, strange pile, ale to nebylo v aréně. Počkej, uteplo. Teď si nejsem, jestli to bylo, Siege Piles. Teď si nejsem, jestli co to bylo, co to je. Dám. Počkej, Search Piles and Search Piles. Já se musím zabíjet, no, počkej, já se dám tohleto. Činnější tohleto, protože to je hodně. Může možná ne. Může si přestat hýbat. Na to nás učenější, já si myslím. Počkej, ale měla by to být ono. Nejsem tam úplně debilá. Já jsem si jistý, že to zrovna tohle to bylo. Tak to nebude. Počkej, ještě tady něco tady je, počkej, nebude to tohleto, a to já pochybuji, že to bude tyho, jako vyšší. Když není tohle, no to nějaké není. To je dobrá vojebáka. Teď si nerandom, to mi poser. A to mi mohlo dojít, to když ani nepřemýšlím. Protože mi ty minulý sračky padají vždycky na láky, že jsem to si vykoval. Prostě to mě zabije, myslím. Než? Jasně nemůžeš, co? Nezbavím, si myslím. Tohle. Tím pádem, co mi zbývá? Je jezdit všude po mapě a doufám, že mi to vypadne. To bude zajímavý. Nic. To se dá dělat. Jo. Komedy, to je tu samé. Nevyvolný outfit, že tak přemýšlím. Kama. Je zajímavé, když bych nekombinoval teď. Vidím. Quiet stranded shotgun. Nic nejsem čekal. Yep. Too much. I think I can tell. Halo. Myslím, že si robot do píči. Dej mi pokoj. Hodnej. Dej mi pokoj? Kam ty letíš, vole? Jestli hrozný žádný, vole. Oh, final one. Chapter 3. My boys found out the stalkers don't cloak so well once their shields are down. They get all panicky, start roaring to power up their friends. It's cute. I saw a huge stalker staring at our camp the other day. I decided to name her Henry, you know, after... Oh, hold on a second. Hey, Mom! No, I was just saying I named a stalker after you. No, tím pádem, když jsem tady pěknou jedu, tak tady už další nebude. Nebo bude. Teď otázka. Chapter 4. Everything's fine. Henry and her stalker friends took out my team and stole the special Mother's Day present that I handmade. But hell with it. I'm heading out there and I'm getting my damn Mother's Day present back. Jack is my witness. This will be the best Mother's Day ever. You hear me, Henry? You hear that? Mother's Day! Chudák. Počkej, takže teď potřebujeme druhou stranu a to by mě padne Borderlands. Můžu to doufat. Krása. Počkej. A co dělám jinak? To byla zajebavá, ale zase je.
Já si zaboha nemůžu vzpomenout. Quest směřuje. Já připravím auto a rovnou pěkný druhý quest, tady začíná. Úplně, že se můžu dělat quest menu. Dále to. Je to tady. Ok, můžu přijít cestu, člověk. 2 minuty, jo. Já jsem jí držel, tak mi posledně zapomněl. That arm's looking good. He must have worked out. Jo, tak jako, co jiného by tady mohlo být. Bych mohla posilovat, protože to byla pravá ruka nebo levá ruka, a teď nevím, jak to bylo zápěstí, vole. Takže to bylo hodně... Dej mi pokoj. To bylo rousy. Back in the annoying, a co se dá dělat? Co se dá dělat? Jo, tak musíme jít. Píš mě poser. Back in the annoying. That arm must have belonged to a seamstress or something. That's back in the annoying. Tell from the metatarsals. A rychle vypadnou do cycle, takže tady to nemám rád. Vlastně kvůli těm daným rohům, který jsem viděl v jiné epizodě. Vlastně vlastně nedá vyjednávat. Odčo, to bychom byli v další části a to je zbyt zabava, protože... Hej, já tam si posunu zároveň způsobem to auto. Když bylo v plánu. Just keep hustling. To bych měl. Mazej, nezajímáš. Nezajímáš člověk. Další tady nahoře. Je to tady u nich, ok. Jo, a potom je další tam, ty vole. Já to končím ten quest, nevím. My hands. Shoot them off in front of me. I swear to Jack. The spiky bitch laughed as she did it. Mom, I just don't know what to do. No, get away! Henry! No, Henry, get back! Mommy! Mommy! I don't die, thanks, honey. Co tak, ty vole, a co se něco ustředil? Not much time left before those go bad. Better hurry! Neříkej, vole, je perfektní, vole, hory, vole. Nesnáším to teďka se, fakt je nesnáším, vole. Já si hlavně pamatuju, že tenhle ten druhý quest je do piče. Ne, druhý quest, kde to dá. A to tady? Říkám, že to je tady, prosím tě. Nebo to je dole do piče. Dostaví se mi ten quest? A to je tady do piče, vole. Jsem si to hodně zpět. Good hustle. Just put those babies in my P.O. box and Hello? we'll see if that arms dealer lives up to his reputation. This is not good, this is not good, This is not good, to nezabije, kurva, já jsem nepočil, že to zabije. This is not good. I'm not sure, jo, to bych měl stíhat, ty vole. Já jsem doufal, že se mi teď zastaví to prdele. Já jsem doufal, že se zastaví. Oh fuck's sake, vole. Teď proč jsem snažil ty vole, mise, vole, časový zebaný. Fakt ty vole. Že se tady stakne ty vole. To bylo zajímavé, co si nevůbec. No, ty vole, 25 sekund. Pojď, to stihne, ty vole. Pojďme. Jo, 10 vteřin, tak mi poserovala. Pojďme. Ne, ty vole, to je jinde. Lidi do prdele. Tak to jsme poser. Spoiled by now. Ty vole. I just ordered some serious merchandise from an arms dealer. Man's got to protect his business after all. I'm gonna need you to pick up the shipments quick as you can. Dobře, pojďme to dělat jinak trošku.
s tím nebudu zdržovat. A přesně nevím, jak to dělám. Takže jsem se nápad, aby jsem to spočítal. Jedna ruka tady, druhá je tady, třetí je tady, čtvrtá je tady a pátá je tady. Jo. Okay. That arm's looking good. He must have worked out. Teď už to dáme, teď už to musíme dát, protože nebudu za odsasa přece jenom, ty vole. Je to skromně, ale prostě kokot, jsem si pak, on řekne pijej, mohl jsem čekat, že to bude zase ty vole, to ne. Pošlení schránka, ale když to jednou byla pošlení schránka. To je... Kde? Já jsem to chtěl otočit, ale co se dá dělat? Nevím, jestli si nedržovat. Už takhle se zdržuju s tímhle tím žebříkem, klasicky. That arm must have belonged to a seamstress or something. You can tell from the metatarsus. Můžeš vypadnout? Ty vole. Miluju, ty budu mluvit, fakt ty vole, zajebaný kokotě. Nesnáším, vole. Ještě moje řízení do toho, taky perfektní čas. Můžeš se z toho něco... Takhle to bych měl jednoho. Další. Just keep hustling, vole, ty vole, to si si řekne, když na to nemáš 2 minuty, vole, sedíš se tamhle, ty vole, u sebe, hospitu, vole, no, my nedáváš mi questy, vole, teď jednoduše řekne, vole. Jsem to auto měl udělat tak rovnou, vole. A to snad... OK, nevermind, no, jak se mi povedlo. Say hello, darling. Já myslím, že takhle nemáme na závadu. Když se Autoguns wrecking things. no, možná se není, nevermind. Když teď půjdeme tenhle stan. Not much time left before those go bad. Better hurry. Jo. Ježiši. Teď mám 2 minuty, teď vím, že to stihnu. Oh god, to bylo fail za failem, no. Aby jsem, no, já se tady nevyšpahám, kurva. Nevadí. Ježiš, že to stihnu, takže to dovolit nemůžu, jo. Tak, pešťo trošičku. Jsme to totiž objíždět. Tady druhou cestu. Good hustle. Just put those babies in my P.O. box and we'll see if that arms dealer lives up to his reputation. Ok, prostě dáme do toho boxu, zavčasu, ne jako před chvílí, vole, kdy ty vole jsem to nestihl o dobrých 5 vteřin, protože jsem si vyplatil P.O. box, vole, s P.O. mailbox asi. No, stane se to zadělat, jakože. Takže teď to dělám následující. Nebudu. Teleport. Easy. Jak bude ty questy, proč mi to nebylo udělat předtím, vole. Jsem myslel, že to stihnu, no to je úplně obvious, vole. Se znám, vole. O, to stihnu. No, sněl bych se, kdybych nebyl kopu. Bueno. To je docela do zápeček, piču. A co mám co za rok? XP combat. Jak mi to předáme, mě zajímá, mám něco kolem 15 set. Dobře, čekal jsem víc, opravdě. Já jsem actually víc. Jebat, vidíme XPčka. A tohle ten quest, tak máme to, co to znamená, kde? Zdravo nahoře. Asi jo. Hyperion reminds you that any unauthorized behavior will be rewarded with a one-way trip to the grinder. Eaten, was he? Suppose there's a lesson to be learned in all of this. He who attempts to fight nature To bychom měli všechny... will Počkej. Ještě tam, ok. eaten. Sounded much more poignant in my head. Apologies. Ok, máme popikovat tenis echo. Tak to asi uděláme následně. Počkej,
kde máme nejbližší tady ten, no, na cestě. Bez jako normální člověk, no, bohužel ne na cestě, ale pod mostem. A nechci z něho svítnout, když se mi to vždycky stalo. Takže tudy, jo, a já jsem nemám rád chovat. I am going to die. Roland forcibly relocated me to Sanctuary for what he claimed was my safety, but the slackjaws who populate this city make my flesh scream. A young woman said hello to me today. I stared back at her, my mind screeching as I looked for a way to escape this unwanted interaction. As my face grew red with nauseous stress, a blood vessel popped in my nose and a jet of crimson shot out of my nostrils, splattering us both with blood. She screamed and ran away. As pleased as I was at the time, I fear causing fountains of blood to shoot from my face will not be a viable long-term strategy for avoiding conversation. Tak do pičina, co si myslíš, že tady budeš dělat? The same questions occurred to me today as I was pinning a disemboweled skag to my front door to dissuade others from approaching it. What does Jack want with the vault key? Was the key simply charging the entire time I possessed it before Jack crowbarred it from my bloody hands? Was it waiting to unleash its alien powers on Pandora to make Iridium appear from the very ground? Was it preparing itself to unlock even more alien ruins? I will delve deeper into this question after I soundproof the walls of my home, that I may be spared the incessant laughter and joviality of Sanctuary's citizens. Okay. I have uncovered legends of an ancient alien warrior. The legends tell of a magical key that can bring it back to life. If my hypotheses are correct, which they always are, the legends may be speaking of the vault key. Also, a young man told me I was pretty on my way back from the grocer's. My reaction was surprisingly tame. I only spent the next 3 hours dry heaving into a bucket. Oh, Dennis. Jo, to by tam dal noink. Prostě do pičiny má trepit. Může to podobá. Tady? Musím se tam podal. A ten nahoře mi poser. Okej, ty vole. Co s vámi mám dělat? Mám se jít nahoru. A tím způsobem musím že proskákat, protože to vlastně fakt nejde, vole. Ne, vole, je to duch, vole. To je taková sniperka, vole. Kdy tam běháš, ty vole? Taková. A sama se to může. Tady. Taková. Co jsem porazil. Jako ty. Ne. Taková. Teď bychom měli, teď jdeme pánové nahoru. Teď bychom měli všechny questy pro Borderlands hotový. Ale my se můžeme vybrát na mini mise v podstatě. Protože se první potřebujeme dostat do té nové lokace a potom můžeme dělat do žáky. Takže vlastně po tady tom půjdu na... Což je to jako? Můžete si to nebo, tak jako, není žádný pod jednoho kokota. No, já myslím, že ty mi asi udělají hurt. Já si vím, že mě udělá hurt asi někdo jiný trošičku. A asi to trošičku bude bolet. Tak čekal jsem, že to bude bolet víc. Tak to je asi ne. God.
Vy mi nedáte pokoj. Who's next, huh? Kde se nechal ruku? Kde se nechal tělo? Posledanice. Oni. Počkej, já potřebuji první ta echa a potom se vám můžu hrát dlouho. Oh ne. Já se nebudu, to je do píči, je mi pokoj, potřebuji, aby jsem mi dal pokoj. A potom nemůžu hledat. A než... Já si ho musím sniperku, protože nemám jako mínění to jestli... See ya. Jde. Oh, Jo. No, dejte mi tu, pardon. Jsem tam přijde to bude tady ten... A jo, počkej, ne. Jsem kokotko? Děkuju. Myslíte, že to jako nemohli říct, je to nade mnou? No, za nic považ. Granted, it was only a conversation in as much as my grunts of social terror could be taken as human speech, but Roland did not seem to mind. He asked me why Jack hasn't revived the warrior yet if he has the key. I conveyed that the key needed to be charged by iridium, hence Jack's mining operations. He nodded and silently wiped the strings of my saliva from his face. I returned home, confused not only at his lack of disgust toward my behavior, but my lack of disgust toward him. For the first time, I felt as if I could actually live in Sanctuary. For the first time, I feel as if I might be okay. Okay. Tak to bychom měli všechny questy pro Highlands hotový, takže to budeme vidět takový lokaci. Jestli se nepletu. Finally. Jenom to zabralo asi 3 epizody a, no 2 epizody a momentálně 25 minut. No ani ne vlastně 25 minut, protože jsem střílený. Řekněme 23. Něco takového, no. První tam byl katnutý a potom vlastně, no jakože první, třetí tam byl katnutý a druhá, čtvrtá tam zůstane. Tak to asi bude, no. Teď úplně jsem měl, říkám, no, to odnes do Sanctuary? Aha, do Sanctuary, ok. Tak to zajdeme odnes do Sanctuary a potom budeme pokračovat dál ohledně toho main questu. Takže... Já by to měl outfit, dala první smysl. Shadow Warrior, Bad Borderlands. Jsem tohle. I'm a finally. Okay. Já si myslím, že bych tady mohl najít. Prostě tě mám, vole. Že jsme něco s minem, to bylo asi pouštního. To je dobrá otázka, protože já stejně jsem jistý, že se máme nebo nemám. Jebat. Uvidíme tam nějaký Drogen třeba. Tady jsem mohl chodit, takže teď odedám ten krestík a půjdeme zpátky. No, pořád by to bylo lepší jak najít, no. To by dalo smysl, no. You listened to my notes, I assume. I would be. I hid the material I compiled after opening the vault those 5 long years ago. In a fit of spastic Paranoia, I did not write down the locations to the information. Find it for me and be handsomely. Oh, were you expecting me to say handsomely rewarded? I've been relocated to Sanctuary against everyone's better judgment. Not my own, mind you. I never wanted to be here. I was perfectly content to live out my days in a non-standard living arrangement with 2 ceiling chairs I met at a bar fight. Oh, they're adorable. They barely speak any English.
And if you have to ask what a sealing chair is, I pity the life you've wasted. I should discuss the scroll-ophant in the room. The reason for my relocation was an elongated and systematically unpleasant torture at the hands of Jack's cronies. Roland and his well-defined pectoral muscles were kind enough to entrust the vault key with me after the awakening of the Destroyer, not to be confused with the Warrior. Seriously, those sound nothing alike. Oh, right, torture. I asked nicely on several occasions to take proper precautions against bacteria on the instruments, but it fell upon idiotic ears. As they cut into my flesh over and over, I would fade in and out of consciousness and whisper to the sealing chairs that it was going to be okay. Clork was afraid at first. His 4 legs trembled against the cold ceiling, but he knew he had to be strong for me. Then they went to work on his brother, Philippe. Philippe. Philippe was so brave. He was so brave for me when the rotary saws began to ply his legs from his body. Clork cried out for his brother, even when one of the torturers inadvertently sat on him and muffled his cries. The last thing Philippe said before he passed on to the great wooden beyond was, "I love you, Patty. I love you." And then he was gone. It's lonely here in Sanctuary. Sure, Clork prattles around on the ceiling, but it's hardly the same. Jack has taken so much from me. Jack has taken the only happiness I've ever had in his asinine quest for the Warrior and more power. Revenge is as pointless as music, but on this occasion, I will allow myself the revenge. I will allow myself to aid in his downfall. Mark my words, Jack. You're going to die. Neříkej. The chronicles of my torture. I shall warm up some cold cocoa and Nedoufala, jsem spíš doufala takovou kávu. Krabičku. No, krabičku, kostičku řekněme. James. No přesně co jsem doufal. Nice. Takže, teď se jdeme dělat. High quality, low prices, and no questions asked. Pleasure doing business. Caviar and toast. Tak jsem měla. A tak jasně, co to můžu brát, co můžu brát. Don't die, I need your business. Jo, já potřebuji tvůj business taky hodně naboju, protože se často dochází. Takže do Wildlife Exploration Processor. Dobře, seru na to, nebudu to vyslovovat. Tak strašně kenci tohoto slova, píči. Co to je? Já už mi to. Počkej. Je to tam, kde si myslím, že to je? Hey y'all, welcome to new and improved Catch a Ride. Now with 47% To není takové už brzo, ne? Ne, to ještě není takové brzo. To je to je docela člověk. Ne, to asi není, no. Strašně baču bavit, když ani nevím, kam letím do píči. Ne, I'm stuck, help me step bro. Ale vážně. Jsem stucknutý do píči. Fajnové. Hej. Já prej to tam nedohodím. Neperu. Tím pádem. Já nevím, co to je za lokace, ale já myslím, že to je nějaký brzo, to mi nesedí. Já jenom teď si jestli to je ta lokace, kterou si myslím, že to je nebo není, ty vole. Dobrá otázka, že já si nejsem za boha jistý. No je to ono. Ty vole. I bet your friend Claptrap could get through that Hyperion force field. Now he's out of date though, he'll need a software upgrade. Mordecai should have what you need. He's camped out near the preserve. I think he needs your help with something. A fantastic day for capitalism. Don't die, I need your business. No. To není ono, že no? Spy appearance to...
Pojďme zajít za Mordekajem a pravděpodobně podle toho, jestli to je ono, co si myslím, že to je, tak se rozhodnu ukončit tu epizodu. Adios! Stop. Vůbec jsem tady právě nepřemýšlel, co znamená adios. Adios je ahoj nebo, no tak je to jako, že adios je dar, jakože. Ale je to myšleno jakože čau, že se vidíme potom, nebo že se vidíme, nedej to mě. Nevím co mám, ale ty vole, jestli to je už je teď, tak mě asi je. Hey, over here. Au. Hey, I heard about Sanctuary. You alright? Sorry I missed the action. I saw some Hyperion movement out in Tundra Express, so Bloodwing and I checked it out. Didn't realize we were walking into a trap. Bloodwing gave me time to get away, but bastards grabbed her. Brought her here. Ty vole. No nic, dámy a pánové. Pro dnešní epizodu to tady utnu z důvodu, co se tady odehraje, protože příští epizodu nechám přímo pro hlavní misi, co se tady bude dít. Sorry, vím, že to je nečekaný, řekl jsem, že budu dělat hlavní misi, ale když jsem slyšel teď čas, co řekl Mordekaj, tak musím to zarazit, musím to přestat, na to si nechat celou epizodu. Nebudu dělat hodinovou epizodu se dvojtečáka. Teď si nechám, příští epizoda bude 6 hlavní questy. Bude spadat pod ní tenhle ten quest, takže u další epizody nazdar.